Naše oddělení se věnuje pacientům postiženým onemocnění centrálního a periferního nervstva, jako jsou mozkové příhody, zejména mozkové nádory, roztroušená skleróza mozkomíšní, onemocnění epilepsií, potom onemocněními periferního nervového systému, onemocnění mezivratlových plotenek, čili ten rozsah naší péče je poměrně veliký. Pokud se jedná o velice závažná onemocnění, která jsou nad rámec schopnosti našeho oddělení, tak spolupracujeme s neurochirurgickou klinikou v Hradci Králové a klinikou v Pardubicích. V současnosti je naše oddělení vybaveno špičkovou diagnostickou technikou. Je tady přístroj EMG pro diagnostiku onemocnění periferních nervů a svalů. Potom je tady zařízení na vyšetření EEG, což je přístroj, který má schopnost mapovat funkční aktivitu mozku, slouží zejména k diagnostice epilepsie. Máme tady takový přístroj na vyšetření mozkových tepen ultrazvukem, který je schopen zjistit změny průtoku v mozkových cévách a tím odhalit příčinu mozkové příhody. Naše oddělení poskytuje komplexní péči o pacienty. Na našem oddělení se stará tým lékařů, sester, sanitářů a ošetřovatelek. Dále to je fyzioterapeut, popřípadě i ergoterapeut. To probíhá ve spolupráci s oddělením tady lůžkové rehabilitace v Náchodské nemocnici. A jsme dále i v kontaktu s klinickým logopedem, s nutričním terapeutem i se sociální pracovnicí. V současnosti díky novým přístrojům, metodám jsme schopni léčit nemoci, které dříve se zdály buď nevylečitelné, nebo velmi obtížně zhojitelné. Je to tak, že pokud se nemoc diagnostikuje včas, týká se to jak roztroušené sklerózy mozkomíšní, tak zejména cévních mozkových příhod, kde ten čas je nejdůležitějším faktorem, tak se velké procento pacientů dokáže vrátit do normálního života. IKTUE centrum je specializované zdravotnické zařízení, které se zabývá léčbou cévních mozkových příhod. Skládá se obvykle v rámci té nemocnice z několika částí. Základem je jednotka intenzivní péče neurologického oddělení, na kterou navazuje standardní lůžková část, rehabilitační oddělení a příslušný komplement, čili hematologická, biochemická laboratoř, radiologické zázemí, teda hlavně kvalitní CT přístroj. Pokud jde o samotnou IKTOVou jednotku, to znamená jednotku intenzivní péče, na kterou je ten nemocný v akutní fázi cévní mozkové příhody přijímán, tak je vybavena adekvátním přístrojovým vybavením, ale hlavně personálním vybavením, které je mezioborové. Vedoucím lékařem je neurolog specializující se na léčbu cévních mozkových příhod. Na té léčbě se ale podílí i internista, radiolog, fyzioterapeut, ergoterapeut a logoped, čili ta péče je komplexní. Při diagnostice a léčbě mozkové příhody hraje nevyčerpný čas, čili pro nás bylo obrovským úspěchem získání statutu IKTOVEho centra. Tento statut jsme získali v dubnu roku 2012 a tím pádem se naše péče o mozkové příhody zkvalitnila. Čas dojezdu do nemocnice se zkrátil a určitě ty efekty léčby jsou tím výrazně lepší. Ten nemocný, který přijíždí do toho zdravotnického zařízení, obvykle teda záchrannou službou, je vstupně vyšetřen na vyšetřovně neurologického oddělení, kde jsou provedena některá základní urgentní vyšetření. Neurologické vyšetření, základní interní vyšetření a provedeny laboratorní odběry, které potřebujeme k rozhodnutí o jeho další léčbě. Následně je transportován na CT vyšetření. CT vyšetření je u mozkové příhody základním vyšetřením, na kterém stojí další rozhodnutí o léčbě. Poté je ten nemocný transportován na IKTOVou jednotku neurologického oddělení. Mezitím vyhodnocujeme CT nález a rozhodujeme o typu léčby. Tam, kde je možno použít systémovou trombolízu, tam ji podáváme. Znamená to, že podáváme lék do žíly pacienta ve formě infuze, který rozpouští ucpanou mozkovou tepnu. Ta krevní sražnina, která mozkovou tepnu ucpává, vlastně je příčinou té mozkové příhody.
U některých nemocných z různých objektivních důvodů daných CT nálezem, jejich nemocemi nebo časovým odstupem od mozkové příhody nemůžeme tuto léčbu nabídnout, ale to neznamená, že jim nemůžeme nabídnout žádnou léčbu. Ta léčba na iktové jednotce se stává ze spousty dalších léčebných opatření, které ve výsledku znamenají pro toho nemocného velkou výhodu. A je prokázáno, že samotná hospitalizace na iktové jednotce, i když není provedena žádná specifická intervence, zvyšuje výrazně šanci toho nemocného mít nižší stupeň postižení po té mozkové příhodě a i jakoby ta pravděpodobnost, že ten nemocný nám na tu mozkovou příhodu zemře, je výrazně nižší, a to v řádu desítek procent. Když pacient, který přijede s celou mozkovou příhodou v těžkém stavu, v podstatě nekomunikující, ochrnutý na polovinu těla, po diagnostickém léčeném zásahu je druhý den bez poruchy pohybu a normálně mluví. To je úžasná věc. Na našem oddělení během jednoho roku hospitalizujeme zhruba 1200 pacientů s neurologickými diagnózami, z toho zhruba 500 pacientů s diagnózou mozkové příhody. Čili počet je to obrovský a v ambulancích, co se týče přístrojů EMG a EEG, tam zhruba EMG vyšetření proběhne u 800 pacientů a EEG zhruba 2000 pacientů ročně. Lůžkové oddělení v současnosti čítá 30 lůžek plus 4 lůžka jednotky intenzivní péče. Máme pokoje dvoulůžkové, z toho 3 pokoje jednolůžkové. Ty mají kompletní sociální vybavení. Léčím se tady se zánětem středního ucha, nebo něco takového, kdy jsem neděle měl poměrně velký potíže s orientací, s udržení rovnováhy, se zvracením a tak dále. Takže to mě tady během jednoho dne dali dohromady, což jim teda moc děkuju. Nejsem tady odtaď z tohoto regionu, takže si myslím, že můžu i soudit. Takže jedna z nejlepších nemocnic, kde jsem teda byl. Pacienti mají obavu z budoucnosti, a takže my se snažíme úplně maximálně o vstřícný přístup, klidný, empatický, a je pro nás velikou radostí, když pacient odchází ve zlepšeném stavu a děkuje nám, líbí se mu u nás na oddělení, tak to je pro nás takový zadosti učinění.